Brandon Swenson navštěvoval Minnesota West Community and Technical College a 13. května 2008 byl poslední den výuky na této vysoké škole. Na konci dne šel na party s pár přáteli, kde se nestalo nic zvláštního a pak se vydal na cestu domů. 14. května 2008 v 1:54 ráno zavolal jeho rodičům, kde jim řekl, že se vyboural a že jeho auto zůstalo ve škerpě a že on je v pořádku, ale že potřebuje pomoc. Takže jeho rodiče nasedli do auta a vydali se za Brandonem a stále s ním telefonovali. Ale když dorazili na místo, kde měl být, on ani auto tam nebyli. Takže se dohodli Brandon a jeho otec, že začnou na sebe blikat světlama z auta, ale ani jeden neviděl světla toho druhého. Takže jim nakonec řekl, že půjde pěšky do domu jeho kamaráda a tam na ně počká. Takže jeho otec jel zpátky k ním domů, aby si jeho matka mohla jít zpátky lehnout do postele a že pojede ho vyzvednout sám. A stále spolu telefonovali Brandon a jeho otec. Ale ve 3:10 ráno, když Brandon byl stále na cestě, najednou zakřičel oh shit a hovor se záhadně ukončil. Jeho otec mu několikrát volal zpátky, ale Brandon už to nezvedl. Pak dokonce volal jeho kamarádům, ale nikdo o něm nic nevěděl. Ráno jeho matka kontaktovala policii, ale ta nechtěla nic dělat, protože Brandon byl přece dospělý a je normální, že dospělý 19letý kluk zůstane celou noc venku. Později ale po něm už začali pátrat, protože jim došlo, že situace je vážná. A odpoledne potom vypátrali jeho telefon a jeho auto a potom si policie vzala na pomoc pátrací psy, kteří je navedli k řece Yellow Medicine River a začali tedy předpokládat, že Brandon spadl do řeky. Jenže to nebylo jediné místo, kde psi chytli pachovou stopu. A tak se pátralo na jiných místech, jenže všechno bylo bez úspěchu. Takže Brandon do dnešního dne není nalezen a nikdo neví, co se s ním stalo.